Na tento moučník budeme potřebovat listové těsto, rošlehané žloutky naředěné mlékem, plátkové mandle, makovou náplň a třešně macerované v likéru z černého rybízu. Na vyválený plát listového těsta navrstvíme makovou náplň a rovnoměrně rozetřeme. Doprostřed klademe macerované višně. Listové těsto přehneme a zavineme do tvaru závinu tak, aby náplň při pečení nevytékala. Před pečením závin pomašlujeme rozšlehanými žloutky s mlékem a dozdobíme plátkovými mandlemi. Moučník pečeme při 180 stupních Celsia 30 až 40 minut. Karamelovou ozdobu zhotovíme z roztaveného krystalového cukru. Jakmile karamel získá zlatavou barvu, stříkáme jej vařečkou přes silikonové tvořítko a necháme při pokojové teplotě zatuhnout. Snažíme se, aby ozdoba nepřišla do styku s vlhkem, karamel se totiž vlhkem znehodnocuje. Na keramický talíř umístíme dva kusy naporcovaného a pocukrovaného závinu. Přidáme kopeček ušlehané smetany, ochucený višněmi a cukrem. Z tvořítek sejmeme karamelové ozdoby a doplníme jimi závin.